Silnice 1/43, Hradec nad Svitavou, Lačnov. Město Svitavy vzniklo na spojnici důležitých obchodních cest a jeho historie je patrná ve velkém počtu kulturních památek. Dnešní Svitavy jsou tak nejen vyhledávaným turistickým cílem, ale také přetíženým dopravním uzlem. Plánovaný úsek silnice 1/43, který vám chceme představit v naší vizualizaci, se nachází v Pardubickém kraji a bude tvořit východní obchvat města Svitavy. Přeložka bude dlouhá 9,5 kilometru a je navržena mimo zastavěné území převážně na zemědělských pozemcích. Důvodů pro výstavbu tohoto úseku je několik. Stávající komunikace křižuje železniční trať Brno-Česká Třebová klenbovým podjezdem s velmi malou světlou výškou i šířkou. Nákladní automobily tu musí pro průjezd využít obou jízdních směrů. Špatné rozhledové podmínky tuto situaci ještě zhoršují. Nutnost realizace přeložky určuje i fakt, že komunikace 1/43, po které vede i trasa mezinárodní silnice E461, prochází napříč městem Svitavy, předměstskou částí tohoto města Lačnovem a obcí Hradec nad Svitavou. Stále rostoucí intenzita silničního provozu činí dopravní situaci v této lokalitě opravdu neúnosnou. Hlavním důvodem pro výstavbu je tedy snaha o zlepšení kvality života obyvatelům města Svitavy, kterým hluk, vibrace a exhalace znepříjemňují každodenní život. Pojďme si nyní celý úsek komunikace podrobně představit. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže s orientací a bude vám zobrazovat polohu kamery. Stavba začíná ve směru od Brna před křižovatkou se silnicemi 2. a 3. třídy, které propojují Hradec nad Svitavou a Skelné. Následuje úsek, kde je nová silnice vedena v trase té stávající, ale se směrovými a výškovými úpravami. Před železničním podjezdem trasa opouští stávající 43, pokračuje podél železniční tratě a dále kolem výzkumného ústavu. U železniční zastávky Svitavy Lány trasa přechází silnici 3. třídy vedoucí do Kamenné horky. Následuje mimoúrovňová křižovatka tvaru trubka, která na novou přeložku napojí jak zmíněnou silnici, tak třídu kapitána Jaroše a v budoucnu také plánovanou přeložku silnice 1/34 vedoucí od Poličky. Za křižovatkou trasa opouští souběh se železniční tratí, aby se vyhnula zahrádkářské kolonii. Ta bude před hlukem ze silniční dopravy chráněna protihlukovou stěnou. Nová přeložka pokračuje podél objektu Střelnice a prochází další zahrádkářskou kolonií. I zde jsou navrženy protihlukové stěny. Následuje další křižovatka. Je úrovňová okružní a na 43 napojí silnici 1/34. Součástí stavby je i menší tříramená okružní křižovatka, která řeší napojení ulice v Zahrádkách na silnici 1/34. Za křižovatkou trasa pokračuje v přímém směru podél průmyslové zóny. Přeložka vede volným terénem a dvěma protisměrnými oblouky se přibližuje k trati Brno-Česká Třebová. Následuje poslední mimoúrovňová křižovatka této stavby.
Ta je tvaru osmička a novou přeložku propojí se silnicí 1/35, která bude v místě křižovatky směrově a výškově upravená. Za ní se trasa napojuje na stávající silnici a úsek Hradec nad Svitavou Lačnov zde končí. Realizace přeložky silnice 1/43 bude velkým přínosem nejen pro řidiče, ale zejména pro obyvatele žijící v blízkosti stávající silnice 1/43. Odvedení tranzitní dopravy z města Svitavy zajistí vyšší bezpečnost provozu i kvalitnější životní prostředí pro místní obyvatele.